Řekni to. Mám to říct. No řekni to. Fakt. Dělej. Tak přijďte. Jsem přijít CDčko, kterým sebe nemám. Řekni to ještě jednou, protože hrála basa. Přijďte 30. No to dobrý už. Přijďte 30. dubna Týniští. Přijďte 30. dubna do Týniště ke Kulatý bábě, budeme přijít CDčko. Máme tam koncert jako Pandaska. Tady ty lidi všichni přijdou prej, říkali jsme byli to. Ale tam bude rybička, ale to bude. Rybička, to je rybička.